Fuck off, bitch. Ježiš, to je strojko odpověď na všechno. Přesně, vole, ve jménu, vole, Otce, Syna i Gravity Gunu svatého. Also, don't forget to aim down your sights. Ano, jsou ve škole na přednášce a teďka SMS-ka, píp, vole, bachelor jdem na show, no, mercy, vole, I am Father Gregory and this is epic fail, vole, říkám, píča jména, vole, ho zabiju. Já bych chcanej smíchy v hodině a koko, vole, všetci se nadívají, co se tak se nějak dement. Vidíš, se... kdyby ti nevtipný věci nepřišly vtipný, tak tyhle problémy nemáš. Ano, má problém akorát s něčím úplně jiným. To byl podraz, ale aspoň jsem tě dostal, ty špíno. To je vzrada, to je ta největší... To byla královražda tohle. Za tu špínu to... teďka po tobě hodím nápravu z auta, vole. To nedělej. Nápravné zařízení, myslíš, umři to. Se mi líbí, jak po Wolfovi někdo začne střílet a jeho první reakce je se otočit a začít střílet, i když je za ním třeba jenom zeď. Ano. Mena, víš, co je nejlepší, že věc, jak to řekl Švejk, pro boha nestřílejte, když jsou tu lidi. Mhm. Přesně tak, ty. To bylo operace Flashpoint, ne? Vždycky, když tě zabili, tak nějaký modrý proslov, třeba chcípl z ty demente, zkus to znova. Jo, no, správně. Vždycky nějaký to, citát, no. A nebo to bylo i v Romu Total War. Tady máš pračku! Dík! Vrm, bzz, zapnutá pračka, bam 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 bam. Dubstep, jo? Dubstep. Já jsem spílil, Lex. Mena, já jsem našel dveře od auta. Ještě vole pár zbytků auta a budem trabant, vole, no. Hele, Rable, asi němej. Mena, nestříkej do mě. Němej. Rabličko, nebuď nebo. Nebuď nemo, vole. Já se tady prvokrát s Wolfem a s Martošem, oni tam něco kujou, ti dva. Kouří si tam navzájem buchty, jo, říkáš. No asi, no. Už vím, co tady plánoval Strike. Vod, mistr modré oči. Asi nemáme zaheslovaný, mám takový pocit. Nemáme, no, nemáme. Ne, Mena, ty jsi taková sračka, vole. Já jdu aktivovat Ardena Sault, vole. Jakou můžu kiknout? Normálně, napiš do prdele. Au. Fuck off. Bum. Kikt. Už to ale teda trvalo. Teďka mě zmizel před očima, říkám what? Říkám what? Neříkej what. Hele, nemlatně. Au. Mohl bys umřít, prosím tě. Já chtěl dostat Strikea, protože on si tam chargeoval jeho uši. Charge me, doctor, right now. Jel tady něco máš důležité, no počkejte, tichučko, oši, obecně hlášejí, cože? Máslo bude v akci příští týden, prý v Kauflandu hlásí. Ježiši! Viděli jste to někdo, já chytnu do ruky, vole, puškomed a vybuchnu. Puškomed. Jaké hlášení, vole. Tady, ček, neslyšíš to hlášení od Overwatchu? Prosím tě, on mele sračky, teď ho znáš. Ale hovno, to bude důležité mele hlášení. Mele sračky. Failure, tady to help, vole, Combine Soldiers. Failure will not be tolerated. Ne, will tady to result in permanent of world relocation. Permanent ban, jo. Ježiš, ano, mena, to dojde. To dostal dneska v CSku. Z toho mám akorát tak dost. BUM! On nás dostane všechny. Mena, nestřílej, mám rodinu a děti. No tak nemám ani hovno, ale to nevadí. Nemáš ani jedno. Máš no, svoji posranou garzonku. Všetci mě posranou, já si už mena řekni, jak je čistá. Jo, no, protože ti tam Strike uklidil. To je čistší než křišťálovější, čistší křišťál, jak by řekl, vole, Gros, ať je mu ze mě, vole, těžká. Tak, jdeme na to. To je úcta, ty vole. Co však, vole, nemá gor. Umři. Děkuji. To seš ty taky. A co jsem, já jsem nedořídal ani co říkám, promiň, já mám zase takové ty myšlenkové pochody úplně na nule. No právě, ne na nule, v mínusu. Tak v mínusu, no. Jsem na pořbu. Ještě, že nejsou, vole, v bankovním účtu, vole, v mínusu. Konečně jsem jednou nahoře. Jednou si, jo, a po druhé úplně v prdeli, vole. Jednou se dostanu nahoru, mě hnedka povné. Rable, mluv, kurva, s náma. No říkal náhodou něco ohledně salámu, teďka jmena Rable. Ano. Říkal něco normálně. Very, very bad. Že jsem se odpálil vedle Strikea, bohužel on to přežil. Ano, be, neperte se. Protože Strike cheatuje. Neperte se tady dva, vole, dva se peru, třetí nad tím honí, vole, tak jdeme. Třetí, Rabličko, nestřílej, au, proč? What have I ever done to you? Tu kurva si nedá pokoj s těma vykurvenýma minama pořád. Já. Rable, dej si piluluku a bude to dobré, neboj. Bum. Ve jménu dveří, motoru, ty vogo i kuše svatého. Nice! Přesně v to jsem doufal. Co, že jsi, zjevil se ti, vole, svatý kroupár? Ne, vzal jsem sebou Strikea. Já jsem si vzal Strikea, ale ne do nebe, no do nebe, Strikea do nebe, ty se posral, tam je plno, vole. Do českého nebe. Tam jsou lidi. To máš za víru, to zní dobře, vole. Ty vogo, v kebab.
Tak to beru, vole. Invite prostě, mě, vole. Musíš, pro, vole. Musíš prostě poctivě celý život kebab pracovat, platit daně, žrát, vole, kebab. Spát s krásnýma ženama, to se mi ještě nepovedlo za můj život, bohužel, no. Tak to jsou na dobré cestě, vole. Kdybych to věděl, tak už v tom, vole, slavíčině píčat, ojedu, vole, a budu tam podvádět, vole, celou noc, ale ne jako kocu věrný, vole, ach jo. Jo, no. Svým komandérům Company of Heroes, hleda tak. Ne, tam ty podvádám ze Strikem furt, prosím, že. Wolf, nepodvedl bys mě nikdy. Ne, ty vogo elite komandére, nikdy bych tě nepodvedl. Čamena, pojď, vole, jdem hrát spolu, sedem na komandéra. Komandér, já jsem ti vždycky předstíral, vole. Au, za co mena? Ochu, bacha, on má, Strike má kolt pro klatě nízko, ty vole. Nebo, kol nebo kokol, vole, teď je to zajímavé. Kole, právě. Který, Strike, ty sračko na těch raketometů! Mena, ty si připadáš jako nějaký bojovník svaté války, když máš furt ten tvůj RPG jako tady. Pojď sem. Ne, on nepůjde. Já dole ty sám nepojde. Ty jsi celou zasranou halu. Sračko, já odskud. Martušu, to si děláš prdela, když jsem tě ani neviděl. Říkaj ti něco, ženevské úplatky, úmluvy, vole. Já jsem sniper, vole, s RPGčkem. RPGčko, ano. Ale to je taky, to je součástí té víry, že musíš nějaké infidely odpalovat. Martušu, vdechneš. Řekneš něco ve smyslu kebab je výboj a umřeš, vole. Nebo to bylo jinak. Martušu, umři už konečně jednou. Ale všecky nás to jednou čeká, prosím tě, někoho dřív. Ale někoho dřív. Někoho ještě dřív, vole. Já slyším vlakoši, jebe mě nebo vole, cítím fakt vlak, cítím vole. Jmena, cítíš taky jména vlaky občas jako? Cítím vlak bank. Když mě jdeš ty, tak jo. Čichám čičinu vole. Bum. No tak to není zas tak špatné, no. Ne, prosím, Rable, umři. Může to být špatný. Marty, umírám. Já vím, že ne, ty jsi takový trošku jinačí člověk. Jmena. No. Můžete toho už kurva nechat vy dva. Já ničeho, ne, já jsem ničeho ani nezačal jako tady dělat špat. Ne, prosím, já jsem rodina, děti. Nemáš. Ale já jsem rodina, Stalin. Marty, ty si užíváš moc života. Začínáš mě svět, že stejně dělat blesky. Já už jenom vidím ten laser a dostávám z toho trauma. Ty jsi je kočka, ne? Kočka viděl laser a skočí z okna, nebo jak to bylo, ne? V tom jo, no, přesně. Má pomoc, až kočka. Mňau, co jsi říkala, kočička? Pipipipipi, bum, vole. Wolfe, můžeš zdechnout? Ano, počkej Tome, já to zajistím hnedka, au, děkuji. Kurva. A zás, vole, dobře. Taky. Teď je čas na revenge. Revenge, vole. On byl dneska strašně emo v CSku, víš. Jaký je password do píči? Fuck. Hesle, fuck. Fuck. Fuci? Ano. On když dává taky nové password, obvykle je to sumalý čurák, vole, a teďka nic, jako. No, tak obvykle to je pravda taky. Tak pravda. 17 čísel nevěříme, tyjo. Jmena, já nevěřím 17 taky. 17 mm. To mě měřila, jmena, to mě měřila, vole, bývalá, ta má, vole, taky také oči, že, tak vole. To tak to mnohý vysvětluje, tak nechtěla bys cítil zklamaně. Já si myslím, no, vole. Proč jsi neumřel, Wolfe? Já mám silnou víru v kebab, you know? Tam měla 60 kryoptrie, ale, vole. Ne, buzeranta, vole. O to taky. Tebe, jo? Ale ne, já jsem buzerant jenom na částečně, já jsem obojetník. Já přijímám po doboji, do druhé. Já si spožádlo všema rukama do ksichtu. To je taky nová míra, jo, nějaká. Když dojdeš do hospody a podíváš se tam, vole, na ten, vole, na popelník, který tam je, tak takový dělá brýle, vole. Rable, ne! Počkej, co jsi říkal, já jsem pochopil ten popelník. Ty jsi dneska světovaný životem. Ale on má rád život, pochop to, to není jak Rable. A já mu to nemám za zlý. Jsem seriou sama, jsou tak bez toho. Ne, já si myslím, že on je špatný, že z toho chudák, jak jsem mu hrál ten kob 8 hodin, no to má trvalé následky, si myslím. To je jako... To interakce to dokážu, to dokážu... Viděl jsi to, jména? Vole, jména, chudák, já jsem vystřelil kůž, jo, před tím hrotem se objevilo tělo Strajka, dead, vole, instantně. Prostě on se narodil a hnedka zanikl. To je něco jak člověče... No, ano, a zas po mně fapuje, Rable, ne, ach jo. Rabel je takový salámista, se mně zdá, že on má všecko na salámu. Salám je Vysočina, hum. Jebček! Na zdraví, je to pravda. Kurva, je Vysočina a Vysočina je Poličan. Všem uzeninám, řezníci všech světů, spojte se, nebo budeme střílet, vod. Kurva, jsem si kechnul nějak blbě. Ty vogo, to se ti zarazilo do zpátky. No ne, mě teďka bolí mozek. A teďka tě z toho bolí mozek. Ano, to se mi taky stává. Proč si ty vole zapškneš mozek, který nemá? Ale ty jsi debil, ty neumíš kýchat, mně se to stává jenom občasně. Taky.
Občas tam taky potíže s pčíkáním a pícháním, vole. Dojdeš a stůj nebo střelím a on ti řekne, nebo co? Tak nic, vole. Martoš. Votmena, ty jsi umře... Ne, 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 to me, prosím, já se nenechám za... Obuškem. Policejní brutalita. Policejní brutalita. No, ne. No, jak? Jak to si žiješ? Já jsem nepřejmě. Nesnáším to, když si automaticky prostě, a když zapneš hru a držíš, víš to, nebo když si spavneš a držíš V dopředu a teďka spadneš přímo do vlastní miny, jako. Do vlastních hoven? Do vlastních hoven, ano. Oh, hovno, hovno, hovno. Ahoj, měj se, my se tady pobijem sami. Umři, děkuji ti. Já bych si dal Vysočinu, já do lesa nepůjdu, kdyby za mě Zeman přišel, on by mě dal Becherovku. Becherovka za 200 Já myslím, že ten bývý byl všechno sám. Becherovka, to je... To je jedovatý. Zeman z toho má pak virózu. Ne, ale on měl jenom chřipku. Virózu, však Vyřka je chyróza, vole. To bylo fiko prohlášení, jo? Viróza. Vyřka je chyróza, však jsi slyšel, ne, vole? Nebo místo chřipka je viróza, vole. Vyřka je chyróza, jmena. Ano. To je já jsem doktor, já pracuji v nemocnici. Martošu, jdeš se mnou. Já jsem veterinář a gynekolog amatér, děkuji. Prohledno vašeho psa a vás klidně taky, slečno. Jo, psa. Tak tomu teďka říkáš, jo? Za co zase? Já jsem našel kus mapy, který jsem nikdy neviděl. Pane bože. Rabel, ty jsi neviděl kus něčeho ještě v životě. Já slyším někde seknutý zvuk rakety. Taky, ano. Musíme ho zničit, pojďte, dorazíme ju. Pánové, nehádejte se, na všecky dojde. Děkuji. Až se tam někdy dostanete, jak je ten vlak? Já jsem dával jenom stop sound, jo? Já jsem nečítoval nic, děkuji. No jasně, impuls to jedna. Mena, salám. Pojď se za mnou, nezabíjej mě a pojď sem za mnou. Tak pojď. Poličan, Marte, Poličan, Vysočina, Selský, ja. Salám, všichni hupředu, hup, bum. What, mena? To byla hláška místo našeho oblíbeného Marte, neutíkej mi. Já jsem tohle místo nikdy neviděl. Rabla, o čem se bavíme? Marte. Tady jsou kanalizace, ty vole, to ani ve městě tady nemáme. Tam se budeš připadat jako doma. Ty do prdele, vole, úplně si mě zmát. Úplně si mě zblbnul. Zmát, já to zblbnul, jsem nasadil sa... What? Tome, on tě střelil dozad ten zbabělec, já jsem ho zastřelil teď za to. Sereš, jo? A proč sereš, jako chceš prasknout, ne? Ne, neumírej, až chcípni. Dnes neumírej. Až zítra. Fuck! Bylo, proč jsi jako začapl, toto není CODčko, vole, abys tady musel dělat recoil. Počkej, to není Battlefield, tak to. CODčku nemusíš kontrolovat recoil. Teď v Battlefieldu taky není recoil, vy to jenom rádi předstíráte, páčte skurvený hipstři. Já taky rád předstírám často věcí, jména člověče. Je to jasný, no. Když jsem byli taky, jsem před taky... To není pravda. Ty vole, jak chce chlap předstírat, to mě prosím tě řekni, vole. Ty seš toho schopnej. Nasypu tam pudr. Ano, už jsou. Když víš, co budeme ignorovat fakt, že ty nejseš chlap. Když muž se ženou snídá. Tu. Marty, umřem spolu. Půjdem spolu. Do Betléma. Mně se líbilo to, víš, jak to půjdem, jak to bylo, lezli bysme spolu. A tam to, no víš co, ne, ten žebřík, jak je ta písnička o tom, tak my jsme to zpívali na táboře takto. Lezli bysme spolu, zhodil bych ta dolů, já bych zůstal živý. Kdyby tady byla taká panenka, která by mě chtěla a prachy by mě platila, tu bych klidně byl. Alimenty? No alimenty, však teď platím měsíční alimenty na psa, vole, co chceš jako? Good. 5 kilo, kdo? Strašné, vole, já? Kdo? Proč, vole? No proč jsou piča, vole, ne? Seš? Na co jí to platíš, seš blázen? Alimenty na psa? Ty vole, prostě má půjčenou přeze mě půjčku, vole, a splácím to, proč mě neplatí, nemá cash, vole, no. A co? To není na to vůverde, ale musíš to prostě pochopit. Ty jsi vzal, vole, psa na leasing, vole? Ježiši, ne, vole. To je jedno, prostě to neřeš, dlužíně prostě prachy a není schopná to vracet, no. Ty protože, jsi takový kokos. Protože kdo nepracuje, ať nej, že, vole, no, ale platit dluhy by mohl, jako. Já bych ho nechal zdechnout, normálně. No a co myslíš, že dělám teď, já jako, pff. Jako Hilfe, nasrat, okej. Okay. A jak zamilovaný jste byli. Zavři u do sklepa, ano, vole, a přesně, byli, no. Že pak jsem zjistil, vole, já jsem zjistil, víš co, že já jsem dával prachy a ono chodil šustat za buzerantem, no, tak to je good, vole, jako. Pej tu, okay. Vole, šustat buzeranta, a Hilfe, co to dělá s tím s tvým sebevědomím, když tě podvádí pro něj? Nic, vole, je to kurva, no, tak co mám na to říct, no. Ta holka v mým sklepě, já miluji slepě. Jo, piča, no, tak ve sklepě to ani sklep nemá, díky bohu, vole. Díky bohu. Tak vyrob, vole, nebo něco takového. Vyrob! Mám to, že byš vyrobit sklep.
to islámského, státu bych uposlal, co tam užije, vole, kebabu, ať to tam s půšema směry, vole. Tam pošlu brzo tebe asi. Čak ona říkala, že ona, že ona chtěla být vždycky černoška, říkám. Holpe, jak jako, vole, Alimenty na psa, vole. Ty to říkám, prostě, vole, půjčil jsem prachy, když potřebovali jsme ještě se bavili normálně, vole, no, a teďka to nemá z čeho splácet, chápeš, tak tomu říkám, alimenty na psa. Prachy, vole, protože neměla z čeho splácet, z čeho předchozí dluhy, no, ale začne na to mám říct, jako. Prostě jsme smazali dluh, vole, minus 10 000 na minus 4, no, vole. To z dluhu do dluhu. No, zpět teda do prdela, že jsem se s tam dostal pryč, vole. Nejlepší byla ta hláška. Od tebe už si nikdy nepůjčím. Píša, díky, konečně, vole. Že to bylo hol automaticky, jo, tak pro mě si půjčíš tolik peněz, piče, a proč, no proč tě nehelfneš, aha, dobře, no, okej, vole. Vol slepě zamilovaný, piče, vole. Ona ještě, a ona ještě řekne, kam jsem dala oči, piče, co mám říkali já, vole. Kam jsem dala, vole, všecko. Ona říkala, kam dala oči, vole. Ano, vole, no, když to řekla, tak... Komu, to teda nevím, komu ona dala oči, když žádné nemá, asi někdo ztratila, neprdala, ne, no, tak to bylo. Asi jo, no, to víš, to potřeba na cigarety, no. To teďka nebyla urážka vůči tobě, ale vůči tomu, jak to Borka vypadala, vole. Píča, říká, že je 25, vole, vypadalo tak na 186. Vole, však už to nevytočilo, my jdem do obchodu kupovat boty a oni řeknu, tak co, kupme si náčkovi, vole. Jako... Piča. Vždyť my jsme ti to říkali, všetci jsme ti to říkali. Jenže jména, já jsem byl slepě zamilovaný, pochop to. Aspoň, že dokážeš přiznat, že jsi retard. Když se prostě jména zamiluju já, ty vole, tak já jsem prostě věrný, pochop to. A i kdyby to vypadalo jak prdel, tak já budu zamilovaný, mně se bude líbit prostě, chápeš? Když se zamiluje, ku. Tak má oči v prdeli, to jsou ty vole. Růžový brejle. Přesně tak, no já jsem měl potom růžové, pak černé, vole. Já nosím černý brejle. Já nosím černý brejle a vdaří ti černé chlapce, tak jdeme. What? Neřeš, tak to vymažeš, to je dobrý. Ne! Kurva, proč? Přiznání, vole. Ale no a co, tak ježišmarja, tak mám rád černochy, a co je na tom špatného, jako ty jsi snad rasista. No na tom nic, ale na tom druhým něco jo už. Ale na tom druhým má... slově toho spojení. Proboha, co vás to zajímá, kdo si kam co strká, tak jsme všichni snad lidi, ne? Ale tak to, že o to někdo... nejde, Wolfe. Ty vole, tak... Jméno je válka. Když objímá tvoje milence. Landa. Milence, vole, piča, Landa, vole, když objímá své žito, vole, tak možná. Ty vole, spoj Landu s žitem a ječmenem, vole, co z toho vznikne, piča, pšenice, ne, vole. Pitečně, pšenica. Mladý šílence. Já jsem oteč pšenica 88, vole. A jsou kouzelník a vykouzlímám, vole, dluhy. Tram, tadadá, vole. Pusťte mě, vole, tak bankovní, co, jak to jde? Pusťte mě váš bankovní akont a vaše peníze, kon, vole, lol, to je kouzlo. Jde to, ale dře to, vole, hlavně po ránu. Je hlavanka, smrdí hezky. Au. Za co, rable? Za to, že jsi. Za to, že jsi. Merci, za to. Proč to nejde zvednout? Merci je za to, že chcípni ty kundo, děkuji. Triple kill. Triple kill. Cripple kill. Monster kill. Semeš někoho na vozíku. Cripple kill. Ano. Nechutné, že se nestydíte, pánové. Wolfem mlč. Okej. Okay. Ahoj, rable. Tak já mám ty vole tu, já mám jako už si tu vadu, vole, že jsou kokor nebo to máš, no, a ne jednu. Pensa ale já jsem se to se... To víme, Wolfe, to jsme si všimli, že máš vadu. Vás to ještě čekáš, vám bude 18, to ještě, ale jakože když budete přenášet složku od toho, víš, od dětského k tomu dospělákovi. Takže potom si tu složku otevřu, vole, teď jsem si to četla. Píša, co, vole, děcko je agresivní, vole, hyperaktivní, ruší noční, kvít, furt jenom své, vole. To si je do teďka, vole. No však teď chceš říct, vole. Měli zhrát nějaké prášky na to. A s tím mě vzali do armády, já se z toho poseru, vole. Nějaký hyperin nebo něco takového. Jo, no, co to vypovídá o naší armádě potom? Co mě, že bere každého čuráka, vole. No právě. Ne, to není pravda, oni nás nasila se do 30 a přijmuli nás 7. Proč vzali tebe, vole? Tak to udělali nějakou chybu potom. No. Já jsem totiž elity, já jsem zdravý člověk, ostatní byli prostě špatní a vadní. Oni sice měli svaly, ale nebyli zdravotně přijatelní. Za to já jsem zdravý, čistokrevný, tady vole, Moravák, takže mě vzali. No, už jako, jenom kvůli tomu by tě neměli brát. Jo, a jako a proč jako urážíš můj národ, já jsem na to hrdý, že jsem Moravák. Jo, ale oni by neměli být hrdí, že ty seš Moravák. Ale proč ne, jako co máš proti Moravák, ještě vy jste no, proti Moravákům nic, proti tomu. Pánové, všichni Moraváci jsou hipsi, prejo, připomínám, podle Tomika, vole, s unsubscribe, děkuji. Ne, Olfi, ty jsi mě nepochopil, ale jo, to je jedno. To by pochopil, to dojde, tak víš co, až budeš zítra večer ve sprše, tak to dojde. Ty vole, to je naivní blbec. Až tak to je špatný, jo, s tebou. Až tak je to špatný. Prej se člověče, oši vrací, že v Hradišti tady máme normálně ten barbershop. Barbecue? Normálně žiletku tě podřežu, jakože oholí, nebo jak se tomu říká. Zajdi si tam. Mena, ale člověče, to se aj vrací do Evropy teďka, jak to přiváží z toho, ty, jako z toho jihu, z toho blízkovýchodu, tam tě taky připodřežu žiletku.
Akorát, ale ani za to nechcou prachy, mena. Normálně tě podříznou a chcípneš. No, radši si to radši podříznu sám, ty jo. Nebo se Strajku třeba nepodřezují vůbec, to je nejlepší. Tak kamaráda, co jsem se optal, tak říkal, že radši volí kyanidové tabletky. Říkám, se posadal, ne, vole, sebevražda, pak nepůjdeš do nebe. Stačí hrát s Wolfem, ono to přijde brzo, ta smrt. S kama to bylo, čověče, jo? Dneska jsem četl, ne, včera jsem četl v práci zajímavý článek, že normálně bude... Jmena, že normálně bude, ne, že došla ani munice, co mám dělat, že nic, potkáme se vyval, hla, naramoval normálně liberátor. No good. Říkám ty pičo, vole, to už to byl borec teda, jako. Zbytečně se zabít, vole, jako OK, no tak. Víš co, nalétává na Německo, tisíc bombardérů mena zestřelíš jeden. Já zase vůj nestihnu switchnout zbraň, tak mě někdo zabije. Switch, bitch, cock, dead? Jo, přesně. Invází o levý, o, samrt, vole, headshot. Ne, viděl jsi rable mě minula raketa. Ne, prosím, Tome, umřeš, teď si ty. Ty sračko. Já, takže jsem to neviděl. Já vím, že jak to jsi nebyl ty, ale žu na tebe, chápeš, na tebe řvat možu, na to má ne. On mi to dal kick na toto, on měl ban na YouTube kanál. Aha. Ty jsi... Ole, jsi Ander. Dement. Totální, já vím, ale. Já to mám jaký... Máš radlý dát konec, se tě ho doprtele. Dál, to je úplně normální klub dementů, já ti říkám, máte pustit v práci nějaké psycholožce naší, vole. My jsme se hledali, jsme se našli, fakt. Já to pustím naší psycholožce, co na to řekne, vole. Ne, Wolfe, pošle nás všichni do blázince. Přesně. Prosím tě, když, vole, přijmula mě, a jaké máte teda sexuální pole? Píča, co to je za psychotesty? Co to je za otázka? To se musíme psat všecky, říkám, aha, tož to mám jako předvést, nebo jako. Řekni, máte... No jo, co když nevíš, jak se jmenujou? No vole, nejlepší jak tam, jména, ale měli přijímat kotelníka a borec, vole, jenom s prasklou rukama ten, co ho tam měl, vole, přijímat. Říkal, bože, na to se ho zeptá, on uteče, vole, tomu je 15, proboha, ty vole, ten zná maximálně tak svou pravou levou ruku, vole. Ten uteče, vole, když se na toto zeptají. Přál jste si být vždy ženou opačného pohledu. What? Co to je za seračky, vole? Měl bys všude naklikat, že ano. Zruší vás, vole, sledovat ty reakce. Zruší vás oheň, pičáno, všecko podpalu, já jsem pyroman, vole, tady. To si říct tak jako nastav, já ti ukážu, jaký polohy se mě líbíjí, tyjo. Ne, no, jako víš co, neříkám, že bych se nedal, jo, ale... Tady je lokace, kde jsem nikdy nebyl. To se stává, Tome, to se stává. Rable, já našel další. Cool, kde? Pustý, nevím. Když muž se ženou sní, tak to popiš, ty kokote. Nahoře. Rable, taková díra, otevřežu a je krásně. Já jsem myslel, vole, amo kabinet, ty kreténe, na co zase myslíš, vole? Já myslíš, nevím. To ten, myslíš ten pod tu vodu, to je ten bunkr s tím shotgunem? Ne, hovno. Tam je? Hovno myslíš, tož hovno jsem na té mapě ještě neviděl. Tak co znamená, už tě vidím, kur, jak jsi tam dostal? Tady to jde normálně horem, jenom tam to si děláš prdel, pičo, kde jsi, vole? Chcípně. Moc mě kurva neser. Jo, dobře, vole, tak pojď sem, ochu, tady máš Ainz. Jak se tam kurva dostal? Pro mě pojď, ty sračko. Už si pro něho, vole, já jsem slepý, já to bys tak nenajdu, kde, kam a tam se dostal, vole. Normálně horem. Jak jsou horem? Ty generátory nahoře, tam je ulička. No. To mě omrdej na holu, prdel, vole. Jak se tam dostal, skurva, stejně to nemůžu najít, vole. A jak jinak než na holu, ty jo? No a i dozadu to jde třeba jako projít. Jo, ale jako přes gatě, ty jo, okej, okay, jo. No, já jsem to dělal přes gatě, když bylo moc, vole, špatně jako. Tak to nefunguje, Wolfe, to jsou základní fyziky, základy. Ale vole, prodej silonky, to je v pohodě, a pak se ptá, jestli byla... A to nejsou kalhoty, ty debile. Ach, jo. To je rozdíl. To je co, rable komunikace, ty vole. Mene, a ticho, aspoň se poučí do budoucna, že to nemá dvat přes punčochy, se jste se vole do gatí. To je kokot. Mena, ano, toto je kokot a toto je, vole, čičena. Když to spojí, tak z toho vznikne, vole, spojení lidského tady ducha. What, lidského? Dostaneš se do vyššího levelu, upgrade, víš co? Já na ty videa budu muset začít brát normálně plus 18. Jo. Který kokot tady do těch ventilů řel postranej? Víš to? Když já nerable. Tome, ale když už aj rable nadává, tak to je něco hodně zlého, jako. To je pak bída, no. Čau, Marty, nezabíjej mě. Ale fakt to mě, dej tam to vrování, ať se tam lidi musí přihlásit, protože pak budeš pokrytý jako. Ne, já to začnu házet normálně do náhledovek, tam hodím mokinko plus 18 a bude to. Já se tam hodím nějakou piču, vole, plus 18 only, vole, hardcore XXX Wolf, vole. Jo no, anebo jak se nechat zabanovat na YouTube. Ty vole, to je tělo nějaké tady kumbajnovské, co tu tady za místnost? Hop, piče, kam jsem to spadl přímo před tři kumbajny, běžte všetci do prdele. Zasraný, toto je secret, spadneš, vole, přímo na nádraží mezi lidi. Pánové, skvělá hra, jdeme ještě, ne?